Ano, sněmovna schválila zvýšení poplatků pro veřejnoprávní média minulý týden a vznikla petice Stop poplatkům. O ní víc teď už řekne náš další host Jana Jochová, předsedkyně Aliance pro rodinu. Dobrý den. Dobrý den. Já si vás teda dovolím opravit, protože sněmovna to ještě neudělala. Zatím to schválila pouze vláda. To je podstatné, protože ten hlavní boj se té sněmovně teprve bude odehrávat. To je dobře, že to uvádíte na pravou míru. Díky za to. Nicméně pravdou je, že vznikla petice Stop poplatkům. Pojďme o ní teď chvíli mluvit. Tahle petice dostává debatu o poplatcích, řekněme, do veřejného prostoru, což je věc důležitá. Proč by se o tom měla vést širší politická, a nejenom politická, ale prostě i společenská diskuze? Víte, já jenom chci ještě uvést tu debatu do toho, že ta petice se nestaví úplně proti konceptu veřejnoprávní televize nebo veřejnoprávních médií obecně. Jo. My to nekritizujeme z pohledu, že bychom chtěli něco takového zrušit nebo měli nějaké takovéhle úmysly. My jenom chceme vyjasnit, co je to ta veřejná služba, protože podle nás veřejná služba stojí na principech o vyváženosti a objektivity. A my jako často si za lidi, kteří nám fandí, stěžujeme. U Rady pro rozhlasové a televizní vysílání jsme chroničtími stěžovateli v podstatě. A ten náš pocit z toho je, že i když teď v posledních letech jsme ze 7 stížností v 5 uspěli, že k té nápravě nedochází, jo? Že z našeho pohledu některé skupiny obyvatel, třeba konzervativní názory v těch veřejnoprávních médiích se prostě neobjevují v tak časté míře, jak jsou v reálu zastoupené v té veřejnosti. A to nás trápí a to je důvod, proč kritizujeme zvyšování poplatků, protože se domníváme, že napřed by měla projít tahle debata veřejná o tom, co to ta veřejná služba je. A ne jenom tupě zvyšovat, poplatky, které té televizi dají ještě víc, nebo které vlastně těm veřejnoprávním médiím dají jako tolik možností, ale bez té veřejné kontroly. Jo. Ta veřejnost je vlastně ta poslední, která do obsahu médií, co má co mluvit teď. Vysvětlili jsme, proč je důležité o této věci mluvit, debatovat. Ano. Čeho byste touto debatou vlastně chtěli dosáhnout? No přesně, chtěli bychom dosáhnout, aby ta veřejnoprávní televize a veřejnoprávní rozhlas byly skutečně veřejnoprávní, aby se v ní objevovaly vyvážené a objektivní informace a aby to bylo zastoupeno opravdu vyváženě ve smyslu, že nebude z těch moderátorů tolik cítit některých, samozřejmě já nechci říct, že se to týká všech, jo, ale že bude cítit ten jeden názor, který někdy prostě je protlačován. Bych uvedla konkrétní příklad. Jo. Tak v posledních letech třeba v Českém rozhlasu se velmi intenzivně debatuje o problematice transgendru. A jsou tam zvaní mnozí aktivisté, kteří prostě chtějí úřední změnu pohlaví velmi zjednodušit, teď jim nahrála i ta politická situace. Ale prostě už tam vůbec nejsou zvaní lidé, kteří v tomto radí jako nějaké opatrnosti. Jo? I to, že na západě, v západních zemích, v Americe, ve Francii, ve Velké Británii v tomto ohledu dochází k nějakému poměrně zásadnímu obratu a transgender je tam nazýván jako velký třeba lékařský omyl, jo? Jako je to opravdu silné téma. Tak tohle se v těm veřejnoprávním médiu, já jsem to ještě nezaznamenala, že by nějaký takový názor tam padal. Hmm. Takže i to je naše pozice, z které to kritizujeme, protože my se cítíme upozaděni jakoby i tady v tom, že nám není ten hlas, ten konzervativní, že není v těch veřejnoprávních médiích tolik zastoupen. A tak bychom to rádi napravili. Jo. Ale rozumím. V tom zákonu je spousta dalších věcí, které jsou velmi sporné a myslím si, že ta petice dává i lidem možnost napsat tam pár řádků našim politikům nějaký vzkaz, takže jako můžou to kritizovat i z jiných úhlů pohledu než jenom my, jo? Že tím chci říct, že ta petice je otevřená i jiným kritikám, protože vnímám, že ta nespokojenost vlastně narůstá. Novela zákona o poplatcích pro veřejnoprávní média se bude tedy diskutovat v poslanecké sněmovně. Ten proces bude jistě náročný pro politiky v tom smyslu. Má tato novela jakési politické zákulisí? Jsou některé strany, které na ní mají větší zájem a naopak?
A hledat v tom vůbec tuhle jakousi konspirační teorii? Já se přiznám, že do tohohle asi úplně neznám to zákulisí konkrétně tohohle zákona. Znám třeba zprávu legislativní rady vlády, která se podivuje nad některými věcmi, které nazývá nestandardními, které se do toho zákona dostaly například bez toho připomínkového standardního řízení v mezirezortu. Jo, vlastně v tom zákoně se objevily věci, jako je memorandum, které má jakože zpřísnit tu nebo lépe definovat tu veřejnou službu, ale vlastně to stojí strašně na vodě, jo, že i ta legislativní rada vlády upozorňuje, že to není v pořádku, nebo se tam dává ještě jedna věc, jakoby boj s dezinformacemi, na to taky legislativní rada vlády upozorňuje, že to nemá definici, že to taky jako neprošlo tím standardním připomínkovým řízením. A potom je tam taky indexace. Jo. Nám někteří lidé psali, že kvůli 25 korun nám to nestojí za to. Ale ono nejde o 25 korun. Tady jde o to, že není mnoho zákonů, do kterých by se přímo dávala indexace, to znamená zvyšování podle míry inflace. A tady v tomto zákoně to vložené je. A v minulých letech jsme tady měli tu inflaci poměrně vysokou. Takže víme, že to může jako být mnohem víc než 25 korun za čas. Ano. Že to je taky nebezpečné a já prostě jako konzervativní člověk volám po nějaké opatrnosti a tady bych prostě nedávala do zákona tuhle povinnost. Každopádně veřejnoprávní média říkají, že nejsou peníze a že se poplatky dlouho nezvyšovaly, což je pravda. Ano. A když není dost peněz, tak i já ze svého laického pohledu vidím dvě základní cesty, buď víc peněz vybrat, získat třeba na poplatcích, anebo víc šetřit. Tak je tam prostor třeba pro šetření? Takhle, nedokážu to říct úplně přesně, ale jako zrovna z mých úst to bude znít zvláštně, ale my opravdu žijeme v 21. století. A v 21. století zrovna ten technologický pokrok je strašně veliký. Já, naprostý analfabet, dneska umím udělat hezkou grafiku třeba, protože ty programy mi to umožní a prostě zvládnu některé věci, které bych ještě před pár lety si myslela, že jsou nad mé síly. Takže předpokládám, že i média jdou tady tím technologickým pokrokem a ten samozřejmě šetří tu práci. Velmi ji šetří. Takže možná, že ty úspory by se najít daly, ale pokud jsem, co jsem slyšela, tak nebylo vlastně tady do toho to nebylo nějak nahlédnuto, jak to šetření probíhá, nebo nejsou ty informace k dispozici, takže... Kde brát peníze pro veřejnoprávní média, když ne v koncesionářských poplatcích, nebo tedy jejich prostřednictvím? Umíte si představit i situaci, kdyby financoval tato média prostě stát? Z peněz, které stejně vybere na daních, na zdaňových poplatníků. Ano, to je taková citlivá otázka ve smyslu, že mnoho českých i politiků veřejnosti si myslí, že to ty koncesionářské poplatky jsou jedinou zárukou té veřejnoprávnosti a nezávislosti. Ale zase legislativní rada vlády v té zprávě vlastně sama navrhuje, že vlastně koncesionářský poplatek je daň a sama navrhuje, že by to mělo časem se upravit do formy daně a ono se to v mnoha západních zemích zase děje. Jo? Ta diskuze o veřejnoprávních médiích, ta by měla probíhat i u nás a protože už na tom západě v mnoha zemích probíhá. Jo? I Velká Británie uvažuje, že zruší koncesionářské poplatky a přejde na jiný způsob financování, na který přišla Francie, Sever státy, Švédsko, Norsko, jako mnoho, asi 17 zemí podle studie Dataran má prostě tuto platí veřejnoprávní média formou daně. Takže není to nic neobvyklého v západních zemích. A myslím, že tam nejsou zprávy o tom, že by ta televize přestala být nezávislá nebo veřejnoprávní médium, že by bylo nějak ohrožena jeho nezávislost. A tím by svým způsobem mohla skončit i tato debata. Přesně tak. O tom, jestli zvyšovat nebo nezvyšovat koncesionářské poplatky. Každopádně ve vaší petici stop poplatkům říkáte, kromě jiného, že chcete vrátit Českou televizi jejím divákům a Český rozhlas jejím nebo jeho posluchačům. Máte pocit, alespoň to tak chápu a vyplývá to z toho, že veřejnoprávní média vysílají pro někoho jiného než pro jejich diváky a
posluchače? No, on to není jenom pocit, jo. Česká televize se teď na svém webu chlubí takovým průzkumem mezinárodním, který jako zkoumá důvěryhodnost médií. A já tady vlastně mám jedna z těch čísel, a to je důvěra a nedůvěra, jo. A Česká televize má skoro 60% důvěry. To je jako velké číslo, hezké číslo, ale zároveň, když se podíváme na konec té tabulky, tak tam má 24% lidí, které České televizi nevěří. A to mi přijde u veřejnoprávního média jako alarmující číslo. Jo, že si myslím, že s tím by se mělo něco dělat. A jako už jenom tím, jako co my říkáme, že ta objektivita a vyváženost, myslím si, že je to tady tím, že prostě ti lidé mají velkou pochybnost, že to tak je objektivní a vyvážené. Ne vždycky, ale ne ve všech případech, to je jako neobjektivní, ale v některých prostě se to tak jako jeví. Hledám tam souvislost s koncesionářskými poplatky. Máte pocit, že když budou lidé platit víc? No, když budete mít víc peněz, tak se pak méně budete ohlížet na tu veřejnost, že jo, co ona si myslí. To je ta souvislost, ta linka, že napřed stavíme dům od základů, tedy vlastně bavíme se, co je základem té služby a nedáváme na peníze, jako až pak dáváme peníze. Jo, my se nebráníme zvýšení těch poplatků, pokud si řekneme, že je to opravdu potřeba, nebo že to jako vlastně, ale musíme vědět, co a za co to platíme. Jo, jestli platíme všechny stanice prostě veřejnoprávního rádia, jestli jsou v pořádku. A ještě taky se bavíme o té veřejné kontrole. Jo. Říkám, Rada pro rozhlasové a televizní vysílání, u které my si často stěžujeme, tak vlastně třeba nemá pravomoce na stránku iRozhlas. Jo. Tam vlastně se ta objektivita a vyváženost vůbec nesleduje. Nebo v těch moderních formátech internetu, ty sítě, ty vůbec nejsou pokryté zákonem, že by se tam objektivita a vyváženost sledovala. A to mi přijde, že není v pořádku, že jestli ten zákon říká, že dává tu televizi nebo dává ty veřejnoprávní média do 21. století, tak on ji dává jenom v tom, že si všiml, že existuje internet, ale jako už ho nekontroluje a to je chyba. Jana Jochová, předsedkyně Aliance pro rodinu, teď byla hostem našeho vysílání. Děkuji za rozhovor. Děkuji i za mnoho podnětů k přemýšlení, řekl bych. Mějte se hezky. Ty taky, děkuji, nashledanou.